Tak děti, do jednořad nastoupit hezky, vyrovnáme se. Ruce dolů už teďkom dejte. Super. Tak. Rozběháme se, uděláme si dva kolečka, takže za sebou, hezky kolem těch bílých křížků, až tady dozadu. Tak, můžeme, jeden za druhým. Esterka jede první. Další. Pomalu. Tak, zařadíme se tady hezky zase do řady. Super. Uděláme si rozestupy a malou rozcvičku. Do kolečka uděláme si kolečko tady kolem toho křížku. Tak kolečko, kolečko. Tak jedem, kolečko, rozestupy, rozestupy. Tak a jedeme rozcvičku od hlavy hezky dopředu, dozadu. Super, změna, super. Dál od sebe. Super, do druhé strany. Výborně, celým trupem úplně, tak, ať se nebouchnete. Výborně. Tak, super. Tak, kolínko co nejvýš. Tak, druhá noha. A dozadu, super. Tak ještě protáhneme pěkně. Výborně, druhá nožka vyměníme. Tak. Výborně, tak. Děti, jedeme tady tu opičí dráhu, už jsme si to vyzkoušeli. Hezky, jeden za druhým. Opatrně, nespěchám, snažím se udržet balanc. Další. Další.
Výborně, Vanesko, krásně, Adamku, super. Nespěchám. Evičko, za křížek. Super, Verunko. Nevadí, Klaudinko, počkáme si na chudy. Adamku, můžeš vystartovat. Super, Ráďo. Můžeš jít blíž, Ráďo, klidně, jestli chceš. Tak házej, můžeš házet. Dokud se netrefíš. Je tam. Super, je tam. Jedno jakým stylem, jestli rukou, hlavou nebo nohou, děti. Výborně. Super, Vaneska to umí z tenisu. Nedrž ruce, Vany už to zvládne. Ta není. Je by pa. Výborně. Bez komentářů, Kiki. A skoro. Pojď další, pojďme. Zkoušejte i ostatní, nemusíte čekat, balonky tam máte, zkoušíme. Super. Tak a nezapomeňte, že to je skupinová, musíte si říkat nahlas. Pravá, levá, pravá. Počkejte, Ráďa nemá nožku nasazenou, tak super, jedem. Pravá, počkej, Ježišmarja, Ráďo. Jedem. Pravá, levá, pravá, levá, pravá. Super. Pravá, levá, prava, leva. Výborně, děti. Leva. Prava. Výborně. A jsme v cíli. Super. Výborně, děti. Kdo chce, může to jet znova. Dobrý? Opatrně, pomalu. Bojím, že ti něco zašlapuje.